Při prvních pokusech o zapínání stroje jsem si uvědomil, že proti mně stojí skutečně velmi silný soupeř. Bezprostředně po zapnutí se totiž snad všechny motory začaly roztáčet do nekontrolovatelných otáček a nebylo možné s nimi nic dělat. Takže hned první paradox téhle mašiny. Ne, že se budu opravou snažit něco roztočit. Já budu opravovat stroj tak, abych postupně všechny motory zastavil. Naštěstí se dochovala dokumentace. Je kompletní a nádherně plesnivá. Jako první jsem nalistoval bloková schémata servosystému. Tvoří je 4 celkem dost rozsáhlé oblasti. Je to servosystém reel motorů, kapstanu, scanneru a tension serva. Takže hezky od začátku vypnout napájení motorů a zkontrolovat funkci všech tachosnímačů. Za svištícím motorem na plné obrátky může být právě skutečnost, že nedostává žádnou zpětnou vazbu od svého tachočidla. Zapojil jsem také indikační ledku, která signalizuje přítomnost všech napájecích napětí. U historických strojů se vždycky musí počítat s tím, že se každou chvíli může ozvat rána, smrad, vyvalit se bílej kouř, teď se to právě stalo, vybublal motorový kondenzátor hlavního větráku. A jak si vede Larryho pracovní skupina tam někde za oceánem, za velkou louží v Tennessee? Soudě dle fotografií kluci si nevedou vůbec zle. Tom právě dokončuje důkladné čištění stroje spojené s kompletní rozborkou a sborkou. Při pohledu na to, jak už mají stroj pěkně vypucovaný, je mi popravdě řečeno trochu stydno. Slibuju, že až stroj prvotně částečně rozchodím hrubě, přesunu ho do dílny, tak ho taky vypucuju, aby se blejskal. No vida, Shai se rozhodl, že stroj zapne. No, tak držím palce. That light. These work, that work. These work. Okay. But this is not good. Shouldn't do that. Yeah. And we certainly have a whole bunch of them. Yeah. Vypadá to, že pánové provádějí takzvaný první průzkum stroje, že si ho takzvaně ošahávají, zkoumají, co tam je vlastně za tlačítka a tato jejich bohulibá činnost je náhle přerušena strašnou ránou a v dílně není brzy vidět na krok. Pro Larryho, to je ten mládenec vpravo, Davea, Toma a Shaye bude nezbytná úvodní oprava větráku, pochopitelně hračkou. Zatímco kluci z Tennessee mordujou větrák, já zaznamenávám první dílčí úspěch. Stroj si pomalu začíná vzpomínat na to, že kdysi uměl povel ready, a sice, že po stisknutí příslušného tlačítka natáhne pásek do komor. Velmi rychle dospívám k závěru, že vyměřování vadných obvodů na deskách bude trvat asi následujících 500 let. Protože nemám v úmyslu být živ tak dlouho, volím cestu rychlejší, a sice konstrukci jednoduchého zkoušeče TTL obvodu. Díky tomuto pomocníku kontrola integráčů jedné karty zabere podle jejich počtu 5, 10, 15 minut. Listování katalogem dává dobrou představu, jaké typy integráčů jsou v IVC 9000 použity. Testování monostabilů jako 1.2.1, 1.2.3 se dá pomocí přípravku mezipatice s kondenzátorem a odporem. Testovat se dá také hojně ve stroji použitý exotický monostabil 9601. Ve stroji jsou použity operační zesilovače typu 741 a to skutečně ve velkém množství, odhadem asi 150 kusů. I v tomto případě je míra jejich poruchovosti nehorázná, takže vzniká jednoduchý kapesní tester 741. Následně však zjišťuji, že některé 741, které tímto jednoduchým blikacím testerem projdou, v zapojení nefungují.
Zjišťuji, že některé mají jakýsi podivný stejnosměrný offset na jednom ze vstupů a jsou zkrátka nepoužitelné. Po několika dnech bádání konečně další pokrok, teda jenom drobný pokrok. Vnitřní servosmyčka skeneru už pracuje. Otáčky motoru jsou v tuto chvíli už pevně svázané s referencí. Vnitřní servosmyčka, skener Inner Loop, se krásně snaží dotahovat otáčky během toho, co bubínek lehce přibržďuje prsty. Jak pronikám hlouběji a hlouběji do nitra přístroje, stále častěji musím konstatovat, že přívody některých součástek vykazují známky počínající koroze. Při každém objevu takto napadené součástky je potřeba mít se na velikém pozoru, protože upadlý konec nožičky zapadne do patice a způsobuje zkraty mezi piny a plošňákem a bůh ví čím. Výsledkem je naprosto nevyzpytatelné chování karty, která chvíli běží výborně a chvíli dělá šílenosti. Celkem pěkná věcička je optický tachodisk Capstan motoru. Během jedné otáčky dá 1800 pulzů. Takhle by měl vypadat. A takhle by vypadat rozhodně neměl. Na dvou skleněných kotoučcích jsou fotograficky naneseny jemné proužky. Jeden kotouček je pevný, ten se nehýbe, a druhý se otáčí na hřídeli. Proužky jsou buď v dokonalém zákrytu, potom propouští světlo, anebo vějířovitě uzavřou světlu průchod. Díky tomuto principu je pro sejmutí signálu možno použít obyčejný fototranzistor. Po nemalém úsilí se podařilo konečně přimět Capstan motor ke spolupráci. Kromě práce na servosystému Capstanu došlo také k prošťouchnutí nebo částečnému prošťouchnutí signálové cesty. Rozchodil jsem vstupní zesilovač, playbackový zesilovač, modulátor a demodulátor. Kdyby se v tuto chvíli do stroje založil nahraný pásek, je už poměrně pravděpodobné, že by se na monitoru daly pozorovat určité fragmenty obrazu. Vzhledem k tomu, že žádný původní pásek, žádná původní nahrávka k dispozici není, bude nutné vytvořit si nahrávku vlastní teď a tady. Z této operace ale nemám vůbec žádné obavy, protože vytvořit jakýs taký záznam je mnohem jednodušší, než ho potom nějak rozumně splaybackovat. No, nezdá se to, ale zkrátka je to tak. Vracím se k dokumentaci a zkoumám záznamové obvody a jejich řízení. Práci komplikuje skutečnost, že schémata, plánky mají občas takzvané výpadky paměti, chybí jim kousky. Desky plošných spojů prošly určitými modifikacemi a schématům příliš neodpovídají. A samotná schémata, když už jsou pohromadě, tak často nebývají příliš čitelná. Dostal jsem se do bodu, kdy jsem si říkal, že bez lepší dokumentace už nebude možný pokračovat. A v ten okamžik se ozvala americká Larryho skupina a pánové mi poslali kvalitně naskenovanou novější verzi dokumentace. Pomoc přišla právě včas. Vyzbrojen novými plánky, pustil jsem se do dokončení opravy řídící části stroje, záznamových zesilovačů, audio části, věcí okolo záznamu a čtení kontrolní stopy. Špatné součástky se vršily šmahem
A okamžik, kdy bude možné vyzkoušet první záznam a následný playback, se začal nekompromisně přibližovat. Vlastně to doopravdy ani moc složité nebylo. Nechal jsem stroj chvíli běžet v rekordu, potom stiskl stopku, přetočil pásek o kus zpátky a stisknul play. Na monitoru byl k vidění, nevím po kolika letech, snad po 30 nebo 35, opět obraz přehrávaný strojem IVC 9000. S novou obrovskou chutí jsem začal zkoumat poslední, vlastně 4. vanu elektroniky, což je TBCčko, korektor časové chyby. Černobílá i barevná část je řešena klasickou zpožďovací linkou, kde ale místo kondenzátorů jsou varikapy a přivedeným stejnosměrným napětím se mění velikost zpoždění průchodu signálu. Tím se korektor podobá jednotkám Amtec a Colortec z druhé generace kvadruplexních strojů VR2000. Chybový signál pro zpožďovací linky se ale na rozdíl od Amtecu a Colortecu získává s využitím TTL obvodů a v případě barevné části korektoru dokonce logiky ECL. To kvůli potřebě dosáhnout co možná nejvyšší přesnost korekce. Při finální časové korekci barvonosné informace se totiž už pohybujeme v řádu nanosekund. Jak postupně pronikám do tajů černobílého korektoru, zjišťuji, že pro jeho optimální funkci je nezbytné, aby servosystém bubínku pracoval naprosto bezchybně. Ale čemu se divím? To je přece jasný. Nejdřív musí být stroj v perfektní mechanické vazbě a potom je teprve možno nějakou časovou chybu korigovat elektronicky. Na osciloskopu je teď signál kontrolní stopy a teď je tam vidět chyba černobílého korektoru. Na monitoru už jsou k rozpoznání jakési barvičky, nicméně nyní je v činnosti pouze černobílý korektor, který po sobě zanechává ještě příliš velkou časovou chybu. Jak vidno, tak dekodér v monitoru si i s touhle velkou chybou, asi 10 mikrosekundy, už dokáže nějak poradit. Postupné zhasnutí všech varovných kontrolek po stisku tlačítka play znamená jednu jedinou věc. Znamená to, že servo is happy, jak s oblibou říká vrátě. Díky tomu, že během opravy tohodle stroje moje sebevědomí přece jenom mírňoučce vzrostlo, odhodlal jsem se vyjmout bubínek a pořádně si ho prohlédnout. Bubínek tedy obsahuje 2 rekord playback rotační hlavy a 1 hlavu mazací, která se uplatňuje při inzertovém střihu. Na zviditelněném záznamu preparátem Kairit jsou vidět krásné šikmé stopičky a pěkná stopa control tracku. Na obrázku je však vidět, že je jedna stopa uší, protože je hlavička mírně odštípnutá. Naštěstí to poškození není tak veliké, aby se to nějak rušivě mohlo projevovat v obraze. Snažím se nezapomínat ani na zvukovou část. Pomocí velmi jemné diamantové brusné folie se snažím ošetřit zrezlá čela audiohlaviček. Ta diamantová brusná folie je skutečně zázračná věc. Na podložce je nanesená tenoučká vrstva drobného diamantového prachu. Mám 2 druhy, velikost zrn 6 nebo 3 mikrometry. A díky této velmi jemné péči už mají profuk všechny 3 audiokanály. Na kartách ve vaně elektroniky začínají přibývat kontrolní žárovičky. Tato jednoduchá forma monitoringu důležitých signálů velmi urychluje diagnostiku poruch. Instalace kontrolních žároviček je skutečně nezbytná, protože polovodiče se v tomto stroji rozdělují do 3 kategorií. První kategorie to byly obvody, které byly odešlé už když jsem stroj dostal. Měli uhnilé nožičky, prostě byly v háji hned od začátku.
Druhá kategorie jsou obvody, které odešly v okamžiku prvního zapnutí. Náhlé zvýšení teploty po zapnutí způsobilo, že upadaly vnitřní kontakty, no zkrátka odešly při zapnutí. A třetí kategorie polovodičů nebo integráčů tranzistorů je ta, které odcházejí tak nějak průběžně během provozu, aby se zkrátka něco dělo a obsluha se nenudila. Přesto přeze všechno však oprava postupuje nezadržitelně kupředu. Teďka právě zkouším funkci Head Optimize, stroj se dá do rekordu, pásek běží s pomalenou rychlostí, jedna hlavička zapisuje a druhá okamžitě záznam playbackuje. Tímto způsobem se dá krásně nastavit správný záznamový proud videohlav na maximální odezvu. Je přirozené, že záznamový proud se nastavuje pro každou videohlavu zvlášť. Pokud je to hotovo, provedu kontrolní záznam a prohlídnu si, co jsem nahrál. Signálu je opravdu víc než dost. To je dobré znamení, takže můžu zkusit trošku poškádlit playback equalizer, čímž vyrovnám zesílení nejvyšších obrazových kmitočtů. To je oblast, kde jsou uloženy barvonosné informace, proto je výhodné equalizer nastavovat na signálu barevných pruhů nebo syté barevné plochy. Dostávám se do fáze, kdy už dokážu parádně splaybackovat barevné pruhy bez šumu, s dobrou amplitudou barvonosný. Teď by se hodil rozchodit ten barevný korektor, tu barevnou část. Jenže ono se to nedaří. Jestli jsem si na něčem vylámal zuby, tak to byl právě barevný korektor. Při měření jsem si opakovaně všiml takových podivností, jako šmrncání v plus 5 V na napájení integráčů, nebo že ve větvi minus 12 V bylo najednou plus 3, když jsem kartu vyndal, zandal, bylo tam zase minus 12 a takovéto podivnosti se děly. Ze začátku jsem si myslel, že mám jenom ničemnou sondu a blbej osciloskop. To v oboje je samozřejmě pravda, jo, ale v tomto případě zkrátka byla příčina jinde, protože jsem vyzkoušel jiný sondy a jiný oscilograf, ale výsledky byly stejný. Ukázalo se, že skutečnou příčinou všech potíží s napájením jsou naprosto skorodované napájecí lišty. Díky způsobu vzájemného propojení konektorů ovíjenými spoji byla výměna napájecích lišt naprosto nemožná. Ke slovu se teda dostal kus měděného drátu a cín. Z obrázků to vypadá, že to letoval někdo, kdo držel pájku poprvé v životě v ruce a nikdy neslyšel slovo kalafuna. Na svoji obranu ale musím říct, že cín se na tyhle ty snad pozlacený piny chytal ale opravdu blbě. Tento poměrně invazivní zákrok však přinesl svoje ovoce. Netrvalo to dlouho a podařilo se rozžít jak barevný korektor, tak i velociťák. Malá přehlídka, malá ukázka chybových průběhů. Tady je vidět černobílá chyba, barevná chyba a rychlostní chyba. Když nastane okamžik, že je potřeba vyhrabat vektorskop, znamená to, že už se oprava stroje blíží skoro ke konci. To je vždycky taková malá slavnost. Ještě jednou zblízka barevný chybový signál a ty ježečci, co tam vyrůstají, tak to je nasuperponovaná rychlostní chyba. Krása. Přesně takhle to má vypadat. V tomto okamžiku by se snad dalo říct, že stroj je nahrubo rozchozen. Pochopitelně množství práce, kterou je potřeba ještě vykonat, je obrovské. Moje zkušenost s tímto rekordérem IVC 9000 je taková, že každý den zapínám jinou mašinu. Člověk si nesmí ani chviličku myslet, že to, co jeden den opraví a co nakonec perfektně funguje, tak druhého dne po zapnutí půjde. Ne, nepůjde. Právě třeba barevný korektor už chodil moc hezky, ale teď z nějakého důvodu zachytává referenční burst v protifázi a já nevím proč. Někdy se chytne dobře, ale většinou ne. Vzpomínám si, že odstranit tento problém se povedlo až po mnoha pokusech. Před úplným koncem této části seriálu o IVC
ještě nabídnu pár záběrů, jak stroj pěkně hraje. V tuto chvíli je u konce ukázka hrubého rozchození stroje IVC 9000. V příštím klipu se pokusím zachytit, jak rozchozuji další část stroje, která mě zajímá, a sice část, která se stará o elektronický střih. Mým cílem bude donutit tento magnetofon k provedení inzertového střihu.